Ahoj dámy a pánové, jsme tady opět s Martinem Písaříkem. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ty jsi spoluautor projektu Čulibrk? Jo, jo. Jo taky s Luďkem? Nebo... No, s Luďkem, no. To byla autorská věc, protože jsme zjistili, a samozřejmě já jsem se k tomu spíš jako přichomejt, ale myslím, že samozřejmě v tom má ten Luděk největší jako zásluhu, že se začal, že jsme zjistili, že ty jednotliví herci nebo členové těch souborů mají svoje básničky, písničky, že se z toho budou dělat představení. Takže se udělalo Čulibrk a tam už taky někdo chodil, to byl jakoby zájmový kroužek, yes. Když seš teda v kroužku. A byly to teda krásný a vždycky se udělala premiéra, která byla zároveň derniérou. Mm-hmm. Snad jednou bylo nějaká jakoby představení, které mělo reprízu jednu a jo. To byla derniéra. Takže něco jako celosouborák, jak dřív býval v Žižkovském divadle, ale nevystupovaly soubory, ano. Ale jednotliví lidi, kteří jo. Chtěli ale, se prezentovat nějakou svou tvorbou. Ale nebylo to tak, tvorbou. Že by kdokoliv něco napsal, přišel, ale musel být součástí dílny. Ta tam měla taky svoje pravidla, ten člověk měl svoje pravidla. Nějaký mantinely tematický. Nějaký mantinely, nějaký čas, kdy jsme se scházeli. No. A byli z toho, pak se vzniklo takový pásmo právě, že a bylo úžasný sledovat právě ta rozdílnost, a to je hezký, jako, nebo to, co já mám rád na tom radaru, že tady nikdo není, že to není parta lidí, kteří jsou stejní a mají nějaký společný smýšlení. Jo. Tenhle ten píše úplně, někdo napsal, přišel Jirka Kohout a začal psát úplně bizarní věci, které ale byly obrovsky zábavné a byly jako odvážné, ale úplně jinak. Do toho jsem přišel já velmi romantický, úplně jakože opravdu větívka jehličí. Jo, takže ten mě zase nenávidí, jo, nebo to. Do toho jako holky zase svoje nějaký věci, jo. Čepelík s písničkama. A teď jako to bylo velmi barevný. No a já jsem rád, že vlastně to jako pokračuje, nebo že teď to zase jako funguje. A vidíš, to se mi připomíná, bych se mohl o to nějak zajímat, že bych se přišel podívat. Aby si nám mohl říct, jaký je rozdíl mezi dřív a teď. Kdybych se přišel podívat vlastně nebo něco, tak to by mě zajímalo, no. Protože ta vlastní tvorba je samozřejmě o něčem jiným. No. A název Čulibrk vybíral si ty? Nebo já myslím, že Čulibrk, podle mě to vymyslela moje máma, protože já byl pro ní vždycky Čulibrk, že všechno bylo Čulibrk, cokoliv bylo, to bylo Čulibrk. Jasně. A myslím, že to vzniklo takhle. Že já to trochu typu, že to byla moje máma. Která teda shodou okolností, a to vůbec s divadlem nic, i když samozřejmě je s ní sranda a přesně si člověk řekne, no te, proč nehraje, že jo? Ale jakmile je kamera, tak konec. Ale je to jinak aranžérka. Byla poslední Čulibrkárna, kde já jsem jako musel taky jako časově, už jsem to nedával, že odejdu. A bylo to hezký, že mi to jakoby nějak věnovali, bo něco bylo to, měj se sluníčkově, Martine, což bylo hezký, bo já to nenávidím, tyhle ty jako sluníčkový věci. Ale a bylo to velmi půvabný. A tajně přesvědčili jako moji mámu. Já tady seděl i s mýma rodičema na představení a máma najednou, že večůrat, říkám si, teď. Tak zvedne půlku řady, půjde. To je to o mně. A najednou písovečka. A najednou se rozhodl ten černý samet, jo. A písnička, moje písnička, všichni potřebujeme, nevím, ne, to byl Vyléčený blázen, taková píseň, kterou to... A najednou moje máma tady stojí a hraje tu doktorku, který tam je nějaká písnička, volá se samozřejmě. A najednou to zinscenovali a do toho se to hrálo, ta písnička. A máma úplně bylo vidět, že jako je šílená, protože už by to v životě neudělala. A bylo vidět, že to je z obrovský lásky ke mně, protože jinak... No a já jsem byl úplně jako... ve vidění, prostě to byl nádherný zážitek. Jo, já to budu dojatej teďko, já ti zavolám. Tak já tě odvedu na jiný téma. Jo, dobře. Martine, kromě tady dílny Čulibrk, kromě herectví, taky si zkoušel režii, s Luďkem si režíroval. No, ale jenom zkoušel. Jenom zkoušel. No, my jsme s Luďkem, Luděk, jak viděl ve mně nějaký jako potenciál, takže jako teda budeme režírovat spolu. A byla to hra Trumf, ruská hra. A velmi zábavná taková jako komedie. Jenomže já jsem detailista. Mm-hmm. Moc nevidím ten. Ale ty detaily mi skládají ten příběh. A jsem takový jako precizní a hlavně mám rád ty to. A my jsme se pohádali velmi, že na začátku bylo klasický jako taková ta
prezentace těch všech figur. Jo? Byla písnička ruská a teď se objevila jedna figura a druhá figura, tohle. A já jsem prostě chtěl, aby po páté figuře prošel Mickey Mouse nebo kosmonaut, to mi bylo jedno. A zase to, aby jenom ten divák si řekl, co to je? A hrálo by se rusky, ale byla to klasická ruská hra, nebylo to, bylo by to pochopitelné, kdyby to byla nějaká, jakože to chceme dělat nějak alternativně, ne, to byla čistě rusky. No a Luděk, že vůbec, a já, to musí být to. A tam jsme se nějak pohádali, ne, a nějak to jako dopadlo. A co mě potěšilo, že pak už jsem se k režii jako nedostal, nějak bych si to asi na to, asi by mě to zajímalo, ale nevím, jestli bych právě uměl ten koncept. Nicméně, teď po letech jsme na to s Luďkem došli, jako došla na to řeč a on mi řekl, že teď už to chápe a teď ještě za současný situace, jo, že vlastně já ani netušil, jak to bylo vlastně v něčem geniální, kosmonaut, jo, že ukradli ty Rusové to prven, jo a tyhle ty věci, jo, že to vlastně bylo chytrý, jo. Ale já jenom chtěl něco divného. A Mickey Mouse, ta Amerika, jo, oproti tomu Rusku, že to vlastně je, a říkal mi, a teď bych to tam dal. Takže já jsem zvítězil, musel jsem si počkat 20 let, ale byl jsem kdysi dobrý režisér. Za dosti učinění. Jo, jo. Kromě režie taky choreografie, jo, pro radarový soubory. Tak jako pohybový, jako nějaký takový. Ne, to taky vzniklo, já jsem tak nějak hodně se hejbal, mě bavilo se hejbat, tančit, což už teď jako nejde, už jsem mimochodník. A asi to bylo díky i té škole, pak jsem vlastně chvilku dělal muzikál jako konzervatoř, právě pak jsem se na Ježkárnu vrátil na muzikál, kvůli, abych se nějak zlepšil na muzikálech a to už bylo, když už jsem jako hrál. A vím, že jsem tady vedl pohybovku, že se tady udělal nějaký jakoby pohybová jako hodina jednou týdně, že bude pohybová výchova nebo něco. Mm-hmm. A mě právě bavilo vždycky pracovat s tím tělem. A vím, že jsem objednal masky, který byl jenom vyřízlý, bílý, až jako zakrývali celý obličej, jenom vlastně byly vyřízlý oči, aby vlastně člověk si ničím nepomáhal a dělal jsem různý tam, připravoval jsem se na tom. A ještě jsem to s někým, myslím, ved, že jsme na to byli dva, tuším, a to bych byl teď jako pitomej, už nedám. No a to si někdo zapamatoval. Jo a ještě, a to je taková, byla, já jsem totiž pochopil, já jsem ještě chodil do skauta, do klučičího oddílu, do pražský dvojky k Fogarovi. A tak ty kluci se potřebují vybouřit, takže my jsme tam byli docela hrají brutální hry. No a já jsem na tu pohybovku přinés hru a tím jsme začínali. Já nevím, jestli to jako můžu říct, jo, protože jsem vlastně rodiče dávají své děti, když tak to vystříhnete. Hru ze skautského oddílu, která se jmenuje Dorůžova. Mm-hmm. A je to v podstatě jak na Jelena, že jsou lidi v kruhu, uprostřed je člověk a do něj se žíní míčem. Že? A když ho trefíš, jo, to je klasická hra, tak nic, a když ho netrefíš, tak jdeš do ní. Ale skautská Dorůžova klučičí je, že seš do půl těla a máš vyfouklej gumovej míček takovej. Jako nedofouklej gumovej balon. A to znamená, když dostaneš, tak ti to nechá flek růžovej, že jo. A úkolem je tam nechat někoho tak dlouho, až bude celý, bude mít všude ty růžový fleky, že jo. Já jsem si myslel jako takhle. To jste tady inscenoval, jo? No, to byl začátek, takhle jsme se zahřívali před mojí pohybovkou. Ale já jsem netušil, že to bude tak populární. A když jsem to, chtěl zrušit, tak mi normálně řekli, ne, my to chceme hrát. Ale samozřejmě to zní jako šíleně, ale je to nějaký vybouření, nějaký jako agrese, protože ji máme v sobě. A samozřejmě u někoho vidí, že chce, aby tam ten člověk byl a chce to. Jenomže tohle se stane, za 10 minut je to hotový a ty lidi jsou čistý a můžou jít pracovat. Ale samozřejmě nebudu to dělat jako metodu a nebudu se s nikým hádat, protože bych dostal jako asi jako to. Ale doteďka si myslím, že třeba zrovna jako v Hrobesu se na to vzpomíná a myslím, že pár lidí to i občas jako chce jako si zahrát. Takže si učil pomocí Makarenkových metod. Každopádně, vážení rodiče, Martinova dílna nebo Martinův workshop to už nefunguje, takže se nebojte. Proč vlastně skončil? Nebo skončila tvoje pohybová já, ani příprava? Nevím, asi už taky čas? Časový důvody, nebo už jsem taky nevěděl, kam to jako to, a nebo už ty soubory neměly čas. Nicméně to na to pak navázalo, že si to někdo zapamatoval a přizval mě Luděk tenkrát k inscenaci Tři mušketýři, tady v divadle Radar, abych jako dělal choreografii. No a já jsem ještě tenkrát byl takový jakože velkohubej, jasně, tak jako tančím muzikálech, ne, tak vím, umím. No, není to tak jednoduchý, ale nějak jsem to jako vymyslel a
takový to štěstí začátečníka, že toho moc nevím, ale logicky, a než tanec, jsem spíš dělal ty známové věci. A nějak se to jako povedlo, ale spíš celá ta inscenace byla jako úspěšná, fungovala, takže jako to nějak prošlo. Samozřejmě do teďka si ze mě jako Páca Pacek, že jo, choreograf, profesionální, bezvadnej, pořád dělá legraci, že mě viděl někde na plakátě, že jsem podepsaný jako choreograf, takže já mám hrozný čout, když se s ním potkám v divadle. A myslel jsem si, že to jako skončilo, že už se nic takového nestane. A najednou, ejhle, Tři mušketýry uděláme na otáčivém hledišti v Týně nad Vltavou. Martine, pojď oprášit ty svoje choreografie. Oprášit. Tak jsem myslel, že to jako opráším. Nebo to. A najednou jsem zjistil, že to už je velký divadlo. Úplně jiný prostor. Je to jiný prostor a došlo mi, že to musím celý předělat. Ale mě chytlo, zase mě ten, jako chytla ta parta, to, co mě vždycky tady drželo. Já přišel na tu první zkoušku, viděl jsem těch 25 lidí, to množství lidí, kteří se na tom podílí. I včetně, že se k tomu přizvali ty starý radaráci, nebo i lidi, kteří už teď se profesionálně živí divadlem, nebo neživí, to vlastně jedno. A všichni na tom budou trávit ten čas, který ho nebylo málo. A mě to začalo strašně bavit. A ještě byli všichni velmi jako disciplinovaní, jo? Protože jsem, samozřejmě si ze mě dělali srandu, že jo. Tak řeknu, prosím vás, můžete jít doleva. Ne, protože to jsou prostě přesně tyhle ty, s kterýma jsem vyrůstal, jo? Který si to dovolej, jakože. Takže, ale i ty holky a všichni samozřejmě jako mě poslouchali, což jsem si říkal, aha. Samozřejmě pochopili, že to jako není, ale v tom, dokonce jsem pak sehnal ještě kordy, a pak jsem dělal šermy ještě, protože najednou, kdo dělá šermy? No ty! Říkám, aha. Takže mým úkolem bylo udělat jako choreografii šermu, což mě bavilo, protože mám, v tomu mám vztah, ale tak, abych tam nebylo jako, že přesně, já teď budu dělat šermy, takže se tam ukážu. Říkám, no jo, ale ty lidi to třeba neumějí s tím kordem, já taky nevím. To znamená, mým úkolem bylo tu trajektorii každého kordu, a to v jedné scéně se tam objeví 12 kordů, že? Udělat tak, aby vlastně nebyla nebezpečná. To znamená, jsem dělal všechny ty šermy tak, aby to bylo, aby to vypadalo dobře, nejsou tam ty finesy, protože nejsem šermíř, takže jako jsou tam asi věci, které to, ale zároveň, abych eliminoval možnost, aby se někdo ublížil, což myslím, že jako je důležitý. Protože je tam, je to na otáčivém hledišti, na prší, je tam tráva, jo, lidi hrajou každý den, budou unavený, je tam špatný světlo, takže jako, a hráli jsme loni poprvé, nikomu se nic nestalo, tak jsem jako rád, ani kordům, no, takže a to teda mě jako velmi těšilo, ale není to tak, že bych se tomu jako mohl věnovat, nebo že bych si myslel, že tohle můžu dělat. Nicméně letos budeš zase se podílet na mušketýrech? Ano, letos zase se budu jako zase choreograf? Podílet na mušketýrech, ale protože mě nikdo nějak neupozornil, že to bude znova, tak já jsem si vůl to nenatočil. Takže já to nevím a já to neumím vymyslet už znova, protože tam pak někdo zjistí, aha, on to neumí, on už neví. Takže já už to znova nevymyslím, takže já to musím nějak vokoukat ze záznamu. Ale samozřejmě chci, protože ten loňský rok v tom létě, v tom Týně nad Vltavou byl jako úžasný. Přesně ta kombinace té jako dřiny, té práce, té radosti, toho společného veselí, který pak jako vznikalo, to, že se hrálo na kytary, že ty lidi jako spolu dokáže, že neodjedou, to je to, co mi chybí třeba v tom profesionálním divadle. Já jsem ten jeden z mála lidí, který zůstává v tom klubu a nemusím tam pít, ale jenom nechci odehrát a jít pryč. Jo? A spousta lidí to tak má samozřejmě logicky, ale já tohle nechci, já chci tam zůstat s těma lidma chvilku, to ještě nějak dožít nebo dopopovídat. A tohle mi ten tým jako dál, no, takže se i na letošek jako těším. Když jsi byl menší, jezdil jsi na Huculi nebo na tábor? Já jsem moc menší nebyl, já jsem furt takhle malinký, ale jezdil věkem. Jezdil jsem na Huculi, ne, to vlastně byla ta mladší jako parta, co vlastně organizovala Radka Tesárková, ale na tábor, jo, byl jsem tam i jako člen, to jsem si užíval jako velmi, ale pak mě bavilo být v té jako tvůrčí partě, kdy jsme jako i vymýšleli ty hry a tak. A akorát, a teď jsem se přijel podívat na tábor a bylo to podobný, nebo teď už to bylo nějak lepší, ale jednou, když jsem se přijel podívat, to bylo tak náročný se sejít v těch 8 večer a do jedný do rána jako tvořit, že jo, a teď každý k tomu měl co říct, já si pamatuju, že to bylo hrozně vyčerpávající. Nicméně, mě bavilo, vím, že na jeden tábor, a to byl snad Červený mlýn, a tenkrát jsem čet od Jaroslava Stingla Uctívači hvězd od předindských civilizací ve střední Americe.
A nějak mě to nadchlo, že jsem udělal jako tu, dlouho, tu táborovou hru na tohle téma, kdy se opravdu mapovala každá ta, ono jich bylo hodně před nima, jo, a velmi výrazný, a vždycky každá přišla nová, zlikvidovala tu starou. Mm-hmm. No a bylo to celé, že všichni byli jako archeologové nebo archeologický tým a objevovali nějaký ty artefakty. A součástí toho bylo, že večer, jednou za pár dní, byla přednáška vyloženě. A pokaždý měl někdo jiný. A já mu dal k tomu ty skripta a přišel tam jako, že já jsem ten a ten, už je doktor toho a to. A já vám teď řeknu o těch, to byly čimové, močikové a takový tyhle ty. A řeknu vám teď o tomhle tom. A v té legendě byl nějaký jako, pak se na to navázala nějaká hra, že se hledalo něco v řece. A jak já ještě byl ten scout, tak jsem dělal ty hry hodně. Hodně jako akční, to znamená, že se brodilo někde v řece, hledali se nějaký skrytý věci a tak. No a to bylo jako, to si to vím, že mě bavilo, a pak si ještě pamatuju na jeden tábor, a to jsme byli zase bohové, řecký bohové, a to bylo výborné, počkej, to si pamatuju, bylo skvělý, protože byl úkol, děti, vemte si všichni prostěradla, že jo, na tábor, aby jsme si z nich ušili ty tóry, nebo ty roby, nebo ty prostě to oblečení těch bohů, že jo, takže přesně to rozstříhneš a máš, dáš tam prostě motous a seš bůh. A já si pamatuju teďka na jedno dítě, nevím, kdo to byl, kterýmu maminka dala to froté prostěradlo. Tam všichni ty bílý prostěradla roby. A to dítě mělo ty nožičky a ty ruce v tom, v těch rohách, a vůbec nevědělo, co s tím, a mělo modrý to s tou gumou, a říkáme, co teď, co s tím, že? Takže to bylo jak, ale naše chyba, nespecifikovali jsme a nedošlo nám, že už je nová, teď už to mají všichni, že jo, málo kdo asi máme taky klasický prostěradla. Ale to bylo perfektní. Tak. No a tam jsme, a tam jsem byl bůh, byl jsem Zeus dokonce. To taky mi radar dával takovýhle úkoly, jo, jinak já bych jinde hrál prostě nějakého Dionýza, jo, nebo jakýho, nevím, no. Na Dionýza nemáš postavu. Já, jen to mě napadlo hned. To musí být Holda. Já, jo, ano. No, takže to jsou tábory, to mě bavilo, a teď taky přemýšlím, že už vlastně i Páťa, že jo, můj syn, že taky by mohl jet, tak se i těším, že bude prožívat to, co jsem prožíval já. Ale nebudu samozřejmě jako, když ho to bude bavit, jako jo, nechci, aby jako tohle jsem já zažil, teď ty musíš taky. Ale vím, že je takový jako aktivní a že, tak proč ne, no, ať si jako, a myslím si i do dnešní doby, která je taky hodně jako přes ty počítače a mobily, tak když může chodit do nějakého kroužku, který ho učí komunikovat a být s někým jiným, a co znamená komunikace, i pohybová, i jako že verbální. Verbální, děkuji, já jsem chtěl říct vertikální. A vertikální komunikace, nevím, to je asi k boha, to je zase svou toho boha, ale verbální. Takže to je jako, to je jedině dobře, a to se mu může hodit kamkoliv, že jo. Ať bude dělat, co bude dělat, jestli něco bude dělat. Já ho neuživím, takže bude něco dělat. Chystáš se vrátit do radaru jako herec? To je otázka spíš na Luďka, protože ten vždycky nějaký v zákeřný chvíli se mě na něco zeptáme, nebo mě zahltí pěti jako nabít nějakýma věcma. A já mu na to nějak kývnu, nebo možná ani nekývnu, ale druhý den už mi přijde zpráva, že jsem souhlasil. Takže to je opravdu dobrý úředník. To je jako... Takže... A mluví už i dlouho o nějakém takovém projektu. Já si jako bych se tomu nebránil. Tam je akorát samozřejmě složitý to, že teď třeba hraju míň, ale když mám ty večery, tak každý volný večer, když mám ty děti malý, je pro mě jako svátek. Takže potom jít hrát pro radost, to neříkám, že nebych nehrál pro radost jiný inscenace, jako já mám štěstí, že všechno, co hraju, je, jako mám fakt rád. Nikdy to není tak, že bych šel do divadla, musím to odehrát, jako mám jako opravdu na tohle štěstí. Ale pak jako dát ten termín, můžeš hrát prostě tenhle termín, no já bych radši tady se měl jít na chatu, jo, že tam to bude těžký. Ale vím, nebo věřím, že už tak dlouho o tom s Luďkem mluvíme, že to jako se může stát, že tady chce poskládat takovou jako partičku, která tady jako hrávávala, teď už dělá divadlo jinde, a že by nás jako pospojil a že by z toho mohlo něco zajímavého vzniknout. Myslím, že je jeden z podmínek, a to asi budete muset taky vystřihnout, jednoho z těch kolegů, který jako by Luděk k tomu chtěl přizvat, byla, že v tom nebudou žádný herečky. Že chceme klid.
Takže soubor Hvězdnatá sluníčka, jo? Nebo... Martine, co tě v radaru drží? Nebo co tě nutí se sem pořád vracet? Tak vrací se sem rád, jsem se pochopil. Sem rád. Za prvý je to jako kus mýho dětství a mýho života. Obrovský kus. Jako mě to opravdu, ale navíc mě to vychovávalo. Jo? Že taková ta, přesně ta výchova k tomu být nějaký člověk komunikativní, ctít nějaký pravidla, to jako udělal radar a scout. A takže to jako nemůžu z toho života vymazat. Kdyby samozřejmě radar už nefungoval, tak bych občas chodil okolo a říkal bych si, je, tady za těma dveřma jsme chodili. Ale ještě mě fascinuje, že to jede dál. Že to pořád pokračuje. A že to ještě pokračuje dobře. A že ty lidi, který jako... Já jsem výjimka, protože jsem jako na to neměl čas, ale je úžasný, že vlastně člověk vyroste v tom radaru a pak učí nebo vede ty dětičky. Zase on je, jo? Že vlastně to je takový koloběh úžasný, který jako, je to obrovský, jako těch lidí tady jako vlastně aktivních je obrovské množství. A to mě těší. A takže se sem jako rád vracím. Jediný, co mě trošku trápí, že vlastně už ty mladí mě neznají, že už třeba no, i v tom rabaru už jako nevědí, kdo jsem, tak mi ani slevu nedají. Jsem z toho takový smutný. Jo, takže... Nemám tady tu měděnou bystičku. Jsi herec proto, aby ti dávali slevu na baru. Tak, dobře, to si zapíšu. To si zapíšu. Je něco, co tě naopak na radaru štve? No, možná i ten prostor je jako úžasný, ale ta omezenost toho, že si nemůžeme úplně udělat, co bychom chtěli. Třeba ten prostor je jako nádherný, ale dal by se, jo, tady je vzduchotechnika stará, tady ty balkony v těch vedech vzduchu, tady by se dalo strhnout všechno, mohlo by být větší jeviště. Jako dalo by se tady s tím udělat. A to, ale to zase ne, jako to, jaký tady máme podmínky, to je úžasný, jo, že jak spolupracujeme vlastně s tou církví, která vlastní ten dům, je jako úžasný, to je jako dobře. Ale prostě nejsou prostředky, nebo není možný to tady jako udělat. To je mi líto, protože už o tom mluvíme od mýho dětství tady. Je, co by se tady vlastně dalo udělat, kdyby ten prostor byl náš nebo někoho. Jo. A tak tohleto, to je spíš technický. Do nějakých věcí já vlastně už nevím, co by mě tady jako štvalo. Neznám jako teď fungování. Všude jsou problémy. Jo. Takže to tady asi tak jako bude taky. Tak, ale já v tom spíš jako hledám ty dobrý věci. No. Že to jako je živej, jako živej organismus. A kdyby si měl možnost, ať už finanční, tak všechna povolení, tady změnit jednu věc, která by to byla? Já jsem furt proti koberci na jevišti. A byl jsem vždycky. Ale i tady prostě koberec. Ale protože tady je výuka, tak je to logický, jsou tady jako děti, tak tomu rozumím. Jo. Ale já bych prostě to dal pryč. Jenomže zase asi by to vypadalo taky divně, no, kdyby tady bylo dřevěné. Nevím, ale prostě jako jeviště má být dřevěný. Ale nevím. Tak já ti, Martine, děkuju za odpovědi. To je pro dnešek všechno a my se s Martinem uvidíme zase příští týden.